Ahoj děti a rodiče, v mých videích se dozvíte různé recepty. Už se těším, až se mnou budete vařit. A dneska jsem si pro vás připravila banánový piškot v čokoládě. Potřebujete na to piškot, banány a rozpuštěnou čokoládu. A jde se vařit. Nejprve si loupeme banány. A rozkrájíme je. Když budete mít nějaký velký kus banánu, tak ho můžete rozpůlit. Třeba jako tady. A víte, co je základ vaření? No přece něco ochutnat. Musím říct, že ty banány jsou fakt dobrý. A když máme rozkrájený banán, tak si vezmeme piškoty a dáme to jednotlivě, že piškot, banán a piškot. Pak si vezmeme párátko a propíchneme to. Takhle a teď naložíme do čokolády. Necháme to okapat chvíli. Když to máme okapané, tak to můžeme dát na plech. A jdeme na další. Počítejte s tím, že budete potřebovat i další banány. A úplně stejně i to druhé. A tohle budeme dělat celou dobu. Pak mi odpovězte, jestli se vám tenhle díl líbil taky jako mě. A pak i můžete ještě použít i nějaké zdobení a tak, ale nepřeženíte to moc. Já tady zdobení nemám, ale mám tady za to čokoládu a banán, takový klasický věci a i dobrý. Když mi to tady pokapáte ve vaší kuchyni, tak to vůbec nevadí. To je základ něco takhle pokydat. To je úplně jedno. Pak se to uklidí. Ještě mi jeden neuškodí, když si ho dám. Můžu si dát i jeden ochutnat jako celý. Tak no jsem zvědavá, jak bude chutnat. To chutná skvěle. To je tak dobrý. Určitě mi pak řekněte, jak to vaše chutnalo. Ahoj!